ty baráky. Koukám na ty baráky, ty. Jsou super baráky, ne? Ty. Co je to za město? Ty, to je Dubrovník? To je Praha, ty pako. No Praha, teď vím, tě jen tak zkouším, ne? Jsem se tady narodil, tady žiju. Ale stejně mi to dneska přijde takový nový. Fakt pěkný. Cizinci třeba koukají na ty baráky a jsou z nich úplně vyplesklí. Můžete mě klidně natáhnout jako nějakýho cizince. Nech toho, to vypadá jako kdybys mu říkal, že krade. Vy fakt kradete, jo? Nech toho. Jo, proč, ať krade, to je super. Kam jdeš, jo? Jak to chci řídit zvenku, když volant má tady vevnitř, ne? Oh,